10. listopadu 1948 rozhodl prezident republiky Klement Gottwald na podnět ministra profesora doktora Zdeňka Nejedlého, aby Letohrádek Hvězda se stal muzeem Alojze Jiráska. Kancelář prezidenta republiky, která Letohrádek spravovala, budovu uvolnila a postarala se o provedení náležitých úprav. Všichni, kdož pracovali na přestavbě Letohrádku Hvězda, v muzeum Alojze Jiráska pracovali s láskou a velkým zájmem. Proto také mohla být při oslavách z tého výročí narození mistra Alojze Jiráska uspořádána národní pouť k nově zřízenému památníku naší živé dějinné slávy. Při slavnostním otevření Jiráskova muzea promluvil předseda vlády Antonín Zápotocký. Jiráskovo muzeum, tak jako celé jeho literární dílo, připomíná nám nejslavnější dobu v historii našeho českého i slovenského národa. Ministr informací a osvěty Václav Kopecký provedl slavnostní otevření muzea. Prožíváme památnou událost. Zde, v prostorách Hvězdy na Bílé hoře, na místě, které bylo po staletí obestřeno smutkem nejbolestivějších chvíle našich národních dějin, avšak které je dnes posvátnou půdou naší svobodné, vítězné, lidově demokratické vlasti, na tomto místě přikročujeme k otevření muzea Alojze Jiráska. Dovršujeme tím letošní oslavy stých narozenin našeho největšího a nejlidovějšího národního spisovatele. Zasvěcujeme muzeum Alojze Jiráska vlastenecky výchovnému poslání. Chceme, aby každý, kdo vstoupí v prostory muzea a zhlédne dokumenty Jiráskova díla, aby každý pocítil, že Jiráskův odkaz, který je odkazem našich národních dějin, působí jako svatý mravní závazek pro dnešní dobu. Chceme, aby sem chodila zvláště naše nadějná mládež, aby sem chodila poučit se o velikosti našich národních dějin, o jejich smyslu a odkazu, aby sem chodila brát si příklad našich slavných předků, aby sem chodila učit se národní hrdosti a plamené nenávisti proti všem reakčním, panským a cizáckým nepřátelům. Aby sem chodila učit se hrdinství a obětavosti v obraně vlasti, aby sem chodila učit se slávě, v boji za všelidské štěstí a blaho.